Vábení zvěře patří mezi jednu z nejstarších praktik využívaných k lovu. Pravděpodobně jedny z prvních vábniček byly nalezeny na americkém kontinentu v severní části jezera Kentucky v roce 1940. Tyto nálezy pomohly určit stáří vábniček na 6500 let. A tak pojďte teď se s námi vydat na cestu poznání tohoto prastarého umění. Vážení příznivci vábení, rád bych vás jménem Klubu vábičů zvěře přivítal společně s mými kolegy a zasvětil do umění vábení zvěře. Pro dnešek bych vám rád představil mého kolegu Pavla Kumžáka, který se vábení ostatních druhů zvěře věnuje již mnoho let. Vážení přátelé myslivci, kolegové a příznivci vábení, v dnešním příspěvku bychom se rádi věnovali vábení drobných predátorů a lišek, ale protože je tato problematika velmi obšírná a rozsáhlá, tak bychom začali, tak říkajíc, od píky a začali bychom vábení myším a hraboším pištěním, což se souhrně nazývá myškování. Pro tento styl vábení existuje na našem trhu široká škála vábníček a není úplně jednoduché se v tomto segmentu zorientovat. Tyto vábničky jsou asi nejdostupnější, mají velkou výhodu v tom, že imitují vlastně přirozenou potravu, přirozený projev myší a hrabošů. A je to dostupná, nejdostupnější a velmi atraktivní potrava pro drobné predátory, ale zejména pak pro lišky. Jestliže budeme tyto vábničky používat, nemusíme je modulovat jako u jiných dlaněmi, neboť tento zvuk je velmi přirozený a potřebujeme, aby z té vábničky se šířil co nejdál, protože je zároveň i velmi jemný. Takže modulace rukou nepřipadá v úvahu, spíše nám uškodí. Další nejčastější chybou, se kterou se běžně setkávám, je ta, že pískání, vlastně ten zvukový projev je monotónní, pauzy jsou stejně dlouhé, ne. V každém případě musíme imitovat reálný zvukový projev, takže to pískání bude se střídat kratší, delší, jinak dlouhé pauzy a v každém případě nám neuškodí, když mezi to vložíme vyloženě delší, agresivnější tón. Bohužel ne všechny myškovačky tímto hlasem disponují a můžeme ho použít, ale k tomu se dostaneme při jednotlivých ukázkách, kdy vám budu chtít ukázat, které myškovačky jsou dobře použitelné, které naopak kýženým tónem moc dobře nedisponují. Myškovačka slouží i k tomu, že na stanovišti nemusíme vábit pouze za použití myškovačky, ale můžeme dále použít jiné zvukové projevy, jako je nářek raněného ptáka nebo vřeštidlo. Ale myškovačkou bychom měli vždy začít. Myškovačka jako taková, pakliže nám na ní nebude drobný predátor, ať už je to lasice, kuna, nemusí vždy sloužit při lovu, ale i třeba k fotografování. Ale jestliže nám ten predátor nebude na to vábení reagovat, tak ho ale ani nezradíme, jako se tomu stává u vřeštidla. Bude si prostě a jednoduše pokračovat ve svém původním směru a zájmu. Drobná nevýhoda těchto vábniček je ta, že mají omezený dosah. V reálu se budeme bavit podle klimatických a povětrnostních podmínek řádově o vzdálenosti 250, maximálně při ideálních podmínkách do 300 metrů. Ale pakliže nám tato technika a tato vábnička nepřinese kýžený úspěch, necháme pauzu 5-10 minut a můžeme pokračovat jiným druhem vábničky. Tento typ vábení se samozřejmě nehodí na rozlehlé plochy, polí, luk. Spíše budeme úspěšní, jestliže budeme vábit někde u krytin, ku příkladu kukuřic, řepky, obilnin, pasek a tak dál. Tam je myškovačka vyloženě vhodná vábnička, kde můžeme začít vlastně svou aktivitou na stanovišti. Bohužel na trhu je k dostání široká škála vábniček. Vyrábějí se ze dřeva, z plastu, kovové, parohové, rohové.
Ne všechny jsou však pro praxi zcela dost dobře použitelné. Vábnička by měla mít čistý, jasný tón, neměla by přeskakovat a měl by být v podstatě co nejdál slyšitelný. Já jsem si tady připravil jednu vábničku, je to vábnička rotumtálská, vyrobená z pravého parohu, která disponuje velmi, myslím si, že velmi dobrým zvukem a mám již několik let a mohu to i z praxe potvrdit, protože jsem na ní spousty lišek a i jiných predátorů přivábil. Další dobře použitelnou vábničkou je klasická vábnička ze dřeva. U těchto dvou prvních modelů je důležité, abychom vábničku směřovali při vdechování šikmo dolů tak, aby zvuk, který vlastně ta vábnička, kterým disponuje, v podstatě leze z tohoto flétnového otvoru, tak aby nám směřoval do prostoru, z kterého my předpokládáme příchod vábeného objektu. Nicméně tady ta vábnička rovněž disponuje velmi kvalitním a použitelným zvukem. Třetí vábnička v pořadí v sobě kombinuje dva materiály. Jsou to dřevo a kov. Je rovněž velice dobře použitelná a disponuje velice vysokým a čistým tónem. Může se stát, že lidské ucho už ty vysoké frekvence nezaznamená, ale pro případného predátora nebo lišku jsou slyšitelné na poměrně, ačkoliv se to nezdá, velké vzdálenosti. Takže i tato vábnička nám velice dobře v praxi poslouží. Další z vábniček, kterou bych vám dnes rád předvedl, je vábnička, která je vyrobená z plastu. Tato vábnička má poměrně jasný, čistý, ale taky hlasitější tón, čili i ta vzdálenost, na kterou je použitelná a bude na ní zvěř reagovat, konkrétně predátoři, je značně vyšší. Poslední z vábniček, kterou bych vám dnes rád předvedl, je vábnička vyrobená opět z plastu. Oproti předchozí má poněkud jemnější a tišší tón. Přes tento typ vábniček se můžete i nadechovat do sebe, což vám poměrně zjednoduší celý proces vábení. To málo, co jsem vám dnes předvedl a řekl obecně k myškovačkám, prosím neberte jako návod, kterého se musíte dogmaticky držet. Je to v podstatě jenom směr, kterým se můžete na vaší cestě směrem k vábení vydat. Závěrem dnešního příspěvku bych vám rád popřál vábení zdar.